Pokoj a dobro. Tak ještě jedno Medžugorský. Ještě Pán Ježíš se narodil v Betlémě. Představte si král vesmíru. Ten, který mu je všechno podřízeno. Tohle všechno mu patří. Tohle všechno. Tak on se narodí v chlívě. V chudobě nemá, kde by hlavu složil. V odmítnutí, v nepřijetí, umírá na kříži, nemá na sobě nic ani pomařený, ani oblečený. To není přece omyl, nebo že se to nějak nepovedlo, nebo to je přece záměr. A tak si říkám, když pro sebe zvolil tady tyhle okolnosti, podmínky života, tak to asi jako nám tím něco chce říct. A my, kteří jsme jeho žáci a učíme se, no tak vlastně jako bychom neměli žehrat na to, že máme tyhle okolnosti a takovýhle podmínky a tohle je málo a já sám mám málo a ten se má líp a proč já zrovna tady mám takhle a tuhle povahu a tohle jsem v životě slíznul a takovýhle okolnosti života a tamty se mají líp a to je čertovo kopítko tohle v tom všem. My se máme učit s důvěrou v to, že přece Pán ví, co dělá a nastavuje nám životní okolnosti a všechno přece v moudrosti a lásce a prozřetelnosti, tak učit se přijmout svůj život, přijmout všechny ty věci s vírou, s důvěrou, s ochotou a dovolit Bohu, aby mě tím utvářel. A on přece je moudřejší než já. Nebo si myslíte, že jako kdyby nám Bůh řekl, tak si to nastavte, jak chcete, že bychom si to nastavili líp. Že bychom si nastavili ty podmínky a okolnosti života a všechny věci v životě tak, že bychom se do toho nebyli dostali líp jako? Já tomu nevěřím. Já naopak jsem přesvědčený, že to, jak nám to Pán Bůh všechno dělá, tou svou dokonalou logistikou, který my vůbec nerozumíme, že to je vlastně pro nás to nejlepší. A tak já jsem přesvědčený, že je dobrý se spíš učit přijmout to, do čeho mě Pán zasadil, kudy mě vede, co mi naložil, čím mě provádí, s čím mi dá se potkat a snažit se spíš to jako zachytit, přijmout a co nejlíp s tím pracovat a nechat na Pánu, co z toho bude, než jenom furt jako říkat, a proč to nemám líp a to, ty se mají, tam ty to mají lepší a já to změním a já si myslím, že jako Pana Maria, ona když šla do toho Betléma a tak taky neříkala, ty jo Josefe, zařiď to nějak líp, tohle přece není možný, to je přece syn Boží, tak to přece takhle nenecháš, ne? Ale prostě přijala to, jak to bylo. Tak učit se nevidět v těch různých okolnostech, nepříjemných těžkostech, komplikacích, nebo třeba i jako věcech proti nám. Nevidět v tom jako něco proti nám, ale vidět v tom jako prostě proces, který nám prospívá, nás očišťuje, nebo nás v něčem jako utváří, nebo v tom můžeme nějak růst. Tak tohle mě jako teďka přitahuje ta myšlenka. Učit se s vírou přijímat všechny tyhle věci a jako v nich růst, takže to přijetí a jakoby z osvědčení se v tom v důvěře, že je možná víc, než chtít za každou cenu ty čapnout a nějak je změnit nebo utvořit podle svých představ, jak by to mělo být. Tak ahoj.